Hehehe, jsem Lákavost, tam Šelšiora a dneska si ukážeme, jak získat v Renby Trade kreditku ze třetího týdne a to ve hře Limited Simulator 2. Připojíme se na hru Limited Simulator 2, kterou máme v popisku videa. Dále, když se sem připojíme, tak hnedka tadyhle klikneme Play Metaverse Event. A to nás hnedka teleportne do jiné hry. Dále tady klikneme Continue a hnedka klikneme Play a budeme si popovídat s tímhle tím NPCčkem. A dále hnedka jak to uděláme, tak hnedka tady vpravo nahoře máme tlačítko Skip Quest a to tadyhle klikneme a díky tomu hnedka se ten quest skipne a hnedka dostaneme Bergisfery a event máme hotovo. A dále se už můžeme jít podívat na tu kreditku a jak na nás bude vypadat. Kreditku budeme mít takhle na rameni a po určité době, až tento event skončí, tak se kreditka otevře a budeme s tím mít nějakou zajímavou věc na náš avatar.